w jakichś podminkach, będę rozsekat. Dnešní zápas proti Berlínu bude hodnotit smečař Tomáš Kryškov. Tomáši, ten vstup do toho utkání nebyl určitě podle vašich představ, jak ale hodnotíš ten zbytek toho zápasu? No, byl to těžký zápas, super nás tlačil naozaj kvalitným servisom. My jsme se následně museli presadzovat na berlínské vysoké trojbloky, čo je tu naozaj náročné. To se nám moc nedarilo a preto je výsledok, jaký je. Jak hodnotí zdejší atmosféru? Přece jenom jedná se o německého mistra a zdejší fanoušci určitě ukázali, jak dokáží svůj tým podpořit. Ano, fanoušikovia Berlína jsou skvělí, v podstatě celý zápas zpěvali, tlieskali. Byl to naozaj zážitok hrát před takou kulisou, plná hala, paráda. Jediné, co mě mrzí, je, že jsme domácí tým viac nepotrápili. Berlín je jeden z evropských velkoklubů minulý rok. Sa zúčastnil finálovej štvorky, finálového turnaja Ligy majstrov, vyhral európsky pohár. Proti takýmto týmom je hrať ťažké, oni majú naozaj kvalitný servis a na tom zakladajú, v podstate na tom stojí dnešný volejbal. My sme si niekedy aj dokázali udržať tú prihrávku, ale následne bolo ťažké sa presadiť proti dobre postavenej berlínskej obrane, ktorá keď má čas na to, aby sa zostavila, tak je naozaj efektívna. Tomáši, ty si odehrál dnes vlastne druhý zápas v sezóne v základní sestavě, tak jak sa tobie hrálo? Samozrejme, zápas bol ťažký, ale ja som sa cítil v celku dobre fyzicky, čo som rád. Mrzí ma, že zatiaľ zápasy, na ktoré som nastúpil, neboli úspešné. Avšak našim hlavným cieľom je Extraliga. Musíme sa sústrediť teraz na zápas, ktorý nás najbližšie čaká, to je na Odolenej vode. A tento zápas rýchlo pustí z hlavy už v podstate po ceste, pretože vieme, že v Lige majstrov každý pre nás bod, ktorý dokážeme uhrať, je vlastne taký malý zázrak. Tomáš, je jasné, že to závisí na trenérovi přesto, ale uvidíme ťa teď už častej v zápasech. Ťažko povedať, ja už som fyzicky v poriadku. Samozrejme, keď sa trenér rozhodne, že ma tam postaví, ja budem len rád a budem sa snažiť tam dostať. Tomáši, díky za rozhovor. Ďakujem pekne. Hodnotí dnešní zápas bude také Tomáš Kunc. Tomáši, ty už po několikáté si dostal příležitost v Lize mistrů. Jak ty vlastně prožíváš Ligu mistrů? Tak pro mě to jsou nesmírné zkušenosti. Zahrát si s takovýma hráčema a dostat šanci v Lize mistrů to nedostane jen tak někdo. Takže jsem rád za trenérovu důvěru. No, ten vstup nebyl zrovna ideální a celý zápas jsme se tlačili servisem a když to takovýhle tým jako Berlín má přihrané za jedna, tak se těžko brání. Na závěr přidá své hodnocení také trenér hostů Michal Nikola. Trenére, tak jak hodnotíte dnešní zápas? Tak já jsem rád, že jsme bojovali dneska celý utkání. Myslím si, že jsme servali o každý míč, ale ta kvalita na té soupeřové straně byla příliš vysoká na nás dneska. No. Hráli výborně od servisu, my jsme měli velký problémy s těma vysokýma balónama a postupně jsme se dostávali vždycky do hry, ale ujeli nám začátky těch setů a to už jsme pak těžko doháněli. Musím říct, že jsem spokojený s tím, že
vydržel Jakub Veselý celý utkání odehrát bez zdravotních problémů, Tomáš Kryško to samý. Musím pogratulovat soupeři, dneska byli lepší. Mluvil jste právě o Kubovi a Tomášovi, tak jak vidíte vlastně i případné jejich starty v dalších, nejen v dalších utkání, například extraligových? Jak jsem říkal, jsem rád, že po zdravotní stránce vydrželi a jsou k dispozici vlastně do konce sezony. Věřím, že už budou zdravotně v pořádku a že budeme silnější v tom směru, že budeme mít víc možností na střídání, můžeme moc pošetřit nějaký síly, když bude zahuštěný program, jakože bude. A tohle je určitě pozitivní. Jak hodnotíte dnešní zápas, co se týká fanouškovské kulisy? Přece jenom diváci tady v Berlíně byli senzační. Já myslím, že domácí tým vytvořil výbornou show, ta atmosféra byla skvělá, přišlo spoustu lidí, doprovodný program, prostě atraktivní věc pro všechny lidi, určitě to přilákalo spoustu lidí a myslím si, že se to všem muselo líbit. Mluvíme často také o těch rozdílech mezi volejbalem v Česku a například právě v Německu. Je to vidět nejenom samozřejmě v herní kvalitě, ale právě i v zázemí klubu a i v případě v té fanouškovské základně. Je pravda, že dá se říct, že hodně o penězích a prostě něco, všechno tyhle ty věci něco stojí. My se snažíme samozřejmě dělat maximum taky pro naše fanoušky. Tímto bych chtěl strašně poděkovat našemu fanklubu, že přijel a podporoval nás celý utkání. A strašně jim děkuju, určitě to kluci slyšeli taky. A budeme se snažit se přiblížit tomuhle. No. Je to samozřejmě běh na dlouhou trať, ale určitě to není nesplnitelné. Teď nás čeká v sobotu zápas na odolené vodě. V tom úvodním zápase v první polovině základní části poměrně nečekaný výsledek 3-0 navíc doma. Určitě máme Odolce co vracet. Jednoznačně chceme v sobotu vyhrát, i když to bude samozřejmě těžký, protože zase se vrátíme ze čtvrtka na pátek v noci, v sobotu hned hrajeme další utkání, bude tam zase změna balónů, ale musíme to zvládnout. Prostě máme ten kádr teď široký a věřím, že to utkání zvládneme. Trenére, díky za rozhovor. Děkuju.